Vážení a milí posluchači, je zde opět pátek a s ním i pravidelné vysílání studia Berlín Svobodného rádia, u jehož poslechu vás opět velmi srdečně vítám. Na úvod bych vás chtěl požádat nebo vyzvat, abyste se podívali do programu Svobodného rádia na následující dva týdny, protože jsou tam určité změny s určitými, já si myslím, že milými překvapeními. Takže to na úvod. No a vítám zde i mého milého pravidelného hosta Jirku Froňka. Jirko, ahoj, slyšíme se? Hezký dobrý večer, slyšíme. Výborně. Tlak na povinnou vakcinaci COVID-19 v Evropské unii stoupá. Vládní politici se snaží ze všech sil, můžeme říct vydíráním a zastrašováním, donutit k vakcinaci všechny občany. Nyní se rozjelo další kolo vakcinačního šílenství, zavádí se vakcinace dětí ve věku od 5 let. Nejen vakcinace bude tématem dnešního pořadu. Ve stínu koronaviru se totiž raketovým tempem zvyšuje inflace. A až dojde k hyperinflaci, oběti na životech budou mnohonásobně vyšší než ty na koronavirus. A my si o tom dneska budeme povídat, protože německý deník Die Welt přinesl relativně dlouhý, ale velice zajímavý právě příspěvek týkající se hyperinflace v Německu, která potom měla samozřejmě neblahé důsledky na celou Evropu. No a jako obvykle je pro vás po celou dobu vysílání připraven studiový telefon na čísle 605 760 791, na který můžete posílat svoje SMS dotazy, a od 20. hodiny 15. minuty, pokud se nám opět vysílání neprotáhne jako posledně, se těšíme opět i na vaše telefonáty. No a než se dostaneme k dnešním tématům, tak bych rád, Jirko, se tě zeptal. Dnes jsou plné noviny a mainstream zpráv o tom, že Babišova vláda skončila, nastoupila vláda nová. Nechceš to trošičku okomentovat? No tak, nový koště dobře mete, takže myslím si, že s náma teď teprve zametou. Tak asi jako ve stručnosti, jak to vidím já. Neočekávám od nich, že by nějakým způsobem zastavili to koronavirové šílenství nebo prostě ty vakcinace. Já si myslím, že jako nás tam nasměrujou úplně stejně jako vláda předchozí, akorát třeba rychleji nebo možná jako v rukavičkách, ale prostě v důsledku a ve výsledku to bude asi obdobný. Já jsem na sociálních sítích zaznamenal reakce lidí a velice mě překvapila jedna často se opakující reakce, kdy lidé přisuzují tuto novou vládu, Fialovu vládu, k vládě protektorátu. Já nejenom, že s tím souhlasím, ale já bych k tomu jenom doplnil, že samozřejmě i vlády předchozí se vlastně podřizovaly přáním a befélům z Berlína, většinou tedy přes Brusel, co se týče nyní koronavirové politiky, dá-li se to tak nazvat, tak samozřejmě Babišova vláda, tam jsme slyšeli od jejich ministrů, jak jsou unavení, jak jsou přepracovaní, jak jim to dává zabrat, vymýšlet, jak nejlépe chránit a ochránit obyvatele před tímto zhoubným virem, na který většina z nás umře a podobně. Přitom oni to měli velice jednoduché, oni nic nevymýšleli, jejich hlavním a jediným úkolem bylo překládat a předkládat
nařízení tak, jak byla schválená v Německu. Nová vláda bude v tomto pokračovat samozřejmě. Opět důkazem toho byla ta nedávná tisková společná tisková konference obou premiérů, premiéra Babiše a premiéra Fialy, kteří se sice můžou, řekněme, politicky, jak se říká lidově, sežrat, ale v otázce covidu se plácali po ramenou a dělali ze sebe, tak říkajíce, největší spojence a kamarády. Je to jednoduché, je to právě z toho důvodu, že oni nic nevymýšlí, oni nic nového, řekněme, nepředkládají, oni se podřizují jenom tomu, co jim Berlín nadiktuje. A takto to bude samozřejmě pokračovat i nadále. Tak to jenom tedy na úvod. A dobře, Jirko, ty nám ještě teda řekni, jak ty to vidíš, ten, řekněme, ten vztah česko-německý a ten vliv Německa, myslím, ten politický vliv Německa na Českou republiku. Tak vzhledem tomu, že Evropské unii v podstatě vládne Německo společně teda s Francií, tak vzhledem tomu, že prostě my jsme v té Evropské unii a jsme tam jako vazalové, tak budeme jakoby přijímat všechny direktivy, jo, veškerý ty nařízení, směrnice a tak absolutně jako bez debat, jo, to prostě, jo, že čím většího vrcholu prostě dosáhne Evropská unie v nějakých otázkách ekonomických nebo zemědělských nebo i v otázkách toho životního prostředí, Great Resetu a dalších věcí, o kterých jsme se bavili, tak my to budeme prostě slepě následovat, až prostě do úplného konce. Jo, to je naprosto, naprosto jasný. Naprosto jasný a nevyhnutelný. My se sice teď začneme bavit o covidu, o očkování dětí ve věku od 5 let, ale pro posluchače mám i na závěr tohoto tématu dvě velice pozitivní zprávy. Jedna je naprosto čerstvá, takže vážení posluchači, vydržte. Při našem vysílání my se k těm pozitivním zprávám dostaneme. Ale nyní si připomeneme to, o čem jsem hovořil ve středu, a to, že Německo od tohoto pondělka vakcinuje děti ve věku právě od 5 let. Mimochodem, vy, co jste poslouchali pořád studia Beta s paní Pekovou, tak ta právě tam také to očkování těch dětí ve věku od 5 let zmiňovala. Během tohoto týdne byly do Německa dodány více než 3 miliony dávek dětské vakcíny od BioNTechu. Německé ministerstvo zdravotnictví distribuovalo 2,2 milionu dávek prostřednictvím farmaceutických velkoobchodů. No a lékařské praxe si potom vyžádali 800 tisíc dávek těchto vakcín určených pro děti. Pro děti ve věku od 5 do 11 let se používá přípravek BioNTech Pfizer v nižších dávkách. Podle dalších mediálních zpráv ale většina německých pediatrů, německých dětských lékařů bude následovat doporučení komise STIKO a bude očkovat tedy pouze děti z ohrožených skupin. V podstatě to znamená, že většina pediatrů německých odmítá nepřímo toto celoplošné očkování dětí v tomto věkovém rozmezí a odmítá očkovat zdravé děti nebo děti, které nemají žádné další nemoci. Ve srovnání s konvenční vakcínou BioNTech Pfizer se jedná tedy o přípravek s nižší dávkou, no a odlišným balením, odlišnou lahvičkou. Podle stále očkovací komise STIKO by měl být dětem ve věku od
pěti let podávány dvě dávky mRNA vakcíny, a to v rozmezí 3 až 6 týdnů po sobě. Spolková ministryně školství Bettina Stark-Watzinger potom vyzvala k využití právě nabídek tohoto očkování pro děti. Podle ní toto očkování nabízí prý dobrou ochranu, zvláště pro děti s předchozími nemocemi. No a očkování školních dětí je podle této ministryně navíc důležitým příspěvkem k zajištění výuky ve třídě. Měli bychom vyčerpat všechny možnosti, abychom opět plošně zabránili zavírání škol, to řekla ministryně. Každé očkování podle ní pomáhá omezit šíření viru. Jinak v současné době neočkované děti, neočkovaní studenti do škol nesmí, ale my se k tomu dostaneme v zápětí, protože dnes zde došlo k velkému průlomu. Dětští pediatři se v Německu obávají, že nebudou mít dostatek vakcín. Obávají se toho, že dojde k tomu, k čemu už došlo při té kampani na vakcíny pro dospělé lidi, a to k tomu, že pokud budou objednávat tyto dětské vakcíny, tak jich dostanou zhruba polovinu. Co se týče Spolkové asociace oficiálních lékařů, tak jejich předsedkyně Ute Teichertová označila cestu přes ordinace pediatrů, tedy dětské lékaře, a samostatné cesty očkování v očkovacích centrech za správné. Očkování ze strany veřejného zdravotnictví přímo ve školách a jeslích mělo být plánováno dříve a intenzivněji, uvedla tedy Teichertová pro německý deník Rheinische Post. Pokud by ale v budoucnu bylo nutné přeočkování, s čímž samozřejmě počítají, považuje to za celkem proveditelné a také rozumné. No a některé německé kraje, spolkové země, města odmítají očkování těchto dětí přímo ve školách nebo ve školkách, protože se obávají toho, že jim tam budou lidi chodit demonstrovat. Takže to jenom jako doplnění. Člen té očkovací komise Styko Martin Terhart varoval při očkování dětí před tlakem na rodiny. Na rodiče, kteří mají pochybnosti, by se podle něj nemělo tlačit, což řekl v pondělí v ranním echu německé veřejnoprávní televize VDR. Ani ze strany společnosti by neměl být vyvíjen tlak na děti a rodiny v otázce očkování dětí, varoval dále potom tento lékař. No a rodiče, kteří bezpodmínečně chtějí, aby jejich děti byly očkovány, nyní tu příležitost mají. Terhart obhajoval doporučení Styko nejprve očkovat děti s předchozími nemocemi. Děti by mohly být očkovány, aby byly chráněny před vzácným rizikem vážného onemocnění. To znamená, že tady přiznává, že i ty ohrožené děti, že u nich je riziko vážného onemocnění velice vzácné. Dále k tomu dodal, že u dětí je riziko, že se nakazí, ale je velmi malé riziko právě, že vážně onemocní. No a kromě praxí pediatrů se očkování dětí provádí také ve veřejných očkovacích centrech, ale ne všude. Někde se chystají i speciální očkovací akce. Například v Berlíně, tak tady vymysleli naprosto úžasnou věc v zoologické zahradě nebo v přírodovědném muzeu.
V Dolním Sasku, tak tam to vzali přes fotbalový stadion Hannover 96 a taktéž přes zoologickou zahradu hlavního města této spolkové země. Kdy očkování malých dětí ve skutečnosti začalo, je ještě do dneška otázkou, protože každá ze spolkových zemí německých má k tomu trošku jiný přístup. No a předsedkyně správní rady Spolkového svazu lékařů veřejného zdraví Ute Teichertová se domnívá se, že očkování dětí proti koronaviru ve školách a jeslích je z dlouhodobého hlediska správné, například když je třeba přeočkování, to jak jsme na začátku říkal, že s tím přeočkováváním samozřejmě do budoucna počítají. V současnosti je cesta přes ordinace pediatrů a oddělené očkovací cesty v očkovacích centrech správná, uvedla tedy pro Rheinische Post. No a generální tajemnice spolkové konference školáků Katrina Svinka požaduje mobilní očkovací týmy ve školách a lepší osvětu oblasti očkování. Všechny informace přicházely zhora a téma bylo dětem málo kdy vysvětleno skutečně vstřícným způsobem. To řekla tajemnice spolkové konference školáků Katrina Svinka německé tiskové agentuře. Navíc by do škol měly přijet mobilní očkovací týmy, protože školy jsou sociálním centrem, dodala ještě potom německé tiskové agentuře. No a podle zpráv z neděle, nebo podle nedělních informací německého ministerstva zdravotnictví, bude distribuováno farmaceutickým velkoobchodům, tedy jak jsme říkali, přes 2,2 milionu dávek dětské vakcíny. A kromě toho jsou ještě k dispozici zemské kontingenty, což nadále uvedlo ministerstvo. A lékaři ti objednávají v Německu vakcíny prostřednictvím lékáren. Rodiče mohou nechat očkovat i zdravé děti poté, co byli informováni. Podle Národní asociace lékařů statutárních zdravotních pojišťoven, která se obrátila na ministerstvo, si praxe vyžádali na tento týden zhruba zmíněných 800 tisíc dávek. Ty byly kompletně dodány v rozmezí pondělka až středy. No a stálá vakcinační komise STIKO doporučila očkování dětí ve věku od 5 do 11 let, které mají rizikové faktory pro závažný průběh onemocnění COVID-19. Rodiče navíc mohou po individuální informovanosti nechat očkovat i své zdravé děti. Dokument STIKO zveřejněný ve čtvrtek je konečným rozhodnutím, není ještě konečným rozhodnutím, protože stále probíhá koordinační proces se specialisty a spolkovými zeměmi. No a na závěr, dosud zatím neexistuje žádná schválená vakcína pro mladší děti ve věku tedy pod 5 let. Tak, Jirko, dávám ti prostor. Ono se sarkasticky říká, že my jsme jakou zemí, 13. spolkovou zemí, jako ano. Čechy. nebo jak to je? Ne, 17. spolkovou zemí. 17. Protože ano. Já tě trošku budu teď opakovat. Jo? Takže žádám posluchače, aby poslouchali pozorně. Protože teď se jim to úplně všechno spojí a prolne dohromady, jo? Ano. Po roce, kdy bylo zahájeno v České republice plošné očkování proti COVID-19 u nejstarší generace, přichází na řadu jedna z těch nejmladších.
V noci z neděle 12. na pondělí 13.12. zase, jako v Německu, se otevřela registrace pro děti od 5 do 11 let. V první registrační vlně rodiče přihlásili necelých 9 tisíc dětí z přibližně 800 tisíc v dané věkové skupině. Vláda objednala 300 tisíc dávek, takže vlastně desetinu z těch německých. Ano. V tuto chvíli se jedná o dobrovolný krok rodičů. V tuto chvíli se jedná opravdu o dobrovolný krok. Mm-hmm. Děti do 12 let se nemusí nijak prokazovat, pokud chtějí do restaurací, sportovišť a tak dále. To je beze změn, jo? Jo. Ale nově, tak očkované dítě nebude muset do karantény. V případě, že bude jo, s někým nakaženým, tak nemusí do karantény. Mm-hmm. A Česká vakcinologická společnost samozřejmě očkování podporuje. A aby bylo dostupné všem dětem už od těch 5 let. Mm-hmm. Momentálně jedinou vakcínou schválenou Evropskou lékovou agenturou, takzvanou EMA, pro děti 5 až 11 let je vakcína Comirnaty od Pfizeru a BioNTechu. Mm-hmm. U dětí ve věku od 5 do 11 let je dávka přípravku Comirnaty nižší než dávka používaná u osob starších. Očkování u dětí ve věku 12 až 15 let probíhá také vakcínami Comirnaty a nově byla schválena u dětí starších 12 let také vakcína Spikevax od Moderny. Dávka vakcíny je ve srovnání s tou pro dospělé třetinová. Mm-hmm. Jedná se o registrované užití vakcíny, takže už je zaregistrovaná a nemělo by se jednat tedy o v uvozovkách experimentální dávku, ale studie budou probíhat, že jo? Takže... No, tak samozřejmě. Takže jako není to experiment, ale my uvidíme výsledky toho experimentu až někdy možná z další generaci. Jo? Stejně jako u starší věkové skupiny se podává ve formě dvou injekcí, standardně do svalů nad loktí a s odstupem 3 týdnů. U skupin nezletilých 16+, jo, to už je jakoby třetí skupina. První je 5 až 11, pak je 12 až 15 a teď je u skupiny nezletilých 16+. Není nutná přítomnost zákonného zástupce při aplikaci očkování proti COVID-19 s výjimkou osob s mentálním postižením. Zájemce o očkování udělí takzvaný informovaný souhlas s očkováním, kde ani písemná forma není nutná, avšak očkovací místo si může tuto písemnou formu vyžádat. To znamená, že dětičky od 16 let si nemůžou koupit pivo, ale můžou se jít sami bez souhlasu a bez přítomnosti zákonného zástupce naočkovat. Aha. No. Nezletilý zájemce o očkování starší 16 let může obecně udělit informovaný souhlas s očkováním standardně. Před očkováním nezletilých osob proti onemocnění COVID-19 je nicméně nezbytné vždy individuálně posoudit jejich rozumovou a volní vyspělost a od toho se odvíjející schopnost udělit onen informovaný souhlas s očkováním. Písemný informovaný souhlas zájemce o očkování u jeho zákonného zástupce, opakuji, není nutný. Samozřejmě to znamená to, že u těch osob starší 16 let, tak v podstatě on podepíše ten informovaný souhlas, nepotřebuje k tomu zákonného zástupce a oni ho odočkujou. Co jsem koukal na ty dotazníky o tom informovaném souhlasu, tak se očkujou vlastně zdraví děti i nemocní děti
A pakliže tam má někdo nějakou nemoc imunologickou nebo jakoukoliv jinou a má tyhle potíže, tak to ještě neznamená, že oni ho vyloučí z toho očkování, jo, ale posoudí pak na místě ten lékař v tom očkovacím centru, zdali teda to vadí, nevadí, jo. A jak my víme, jakým způsobem vlastně probíhá tohleto šetření, kdy na člověka prostě, který se jde očkovat, tam mají vyhrazený, já nevím, pár minut, jo, místo toho, aby to vyšetření prostě trvalo řádně, tak jak má být provedený, tak nemám vůbec pocit, že by u těch nezletilců to bylo samozřejmě jiný, jo. Jak jsi říkal, s tou nějakou jakousi paní, která vlastně se strašně bojí toho, že se to šíří v těch dětských kolektivech, tak u nás je to v podstatě to samý. Jo, praktičtí lékaři, někteří teda pediatři dětský, tak tvrdí, že momentálně se epidemie šíří v dětských kolektivech, kde ta virová nálož je vysoká. Očkování dětí by pomohlo šíření viru zpomalit. Nebo takhle by, mělo by, jo, ale to je jako dost otázka. A co se týká motivace rodičů, tak někteří teda to chtějí sfouknout, řekněme, do svátků, aby prej, když budou teda jako velká rodina, společně na Vánoce, tak aby děti jako nenakazily starší, jo, dědečky, babičky a podobný takovýhle, řekněme, výmluvy, ale co jsem koukal na kapacity očkovacích center, tak ty jsou v podstatě plný. Jo, ten zájem prostě není tak velký. Možná třeba v médiích se to zdá, ale v reálu není vůbec problém se tam zaregistrovat a jít se otočkovat. Já jsem narazil na jednu velice zajímavou zprávu, ještě tady v německém mainstreamu. Ta se týkala falešných očkovacích průkazů. Nevím, v jakém městě to bylo tady v Německu, ale jedna lékárna se pro média, nebo zástupce této lékárny se pro média vyjádřili v tom smyslu, že za jeden den jim přišlo přes 70 lidí s těmi očkovacími průkazy a všechny tyto očkovací průkazy v podstatě byly, řekněme, měly ty falzifikáty, sfalšované potvrzení o očkování. Takže lékárny se teďkon, a já to vidím i tady v Berlíně, tak se teďkon pomalu odvrací od toho vydávat tyhle ty QR kódy, registrovat ty očkování nebo ty vakcinace proti COVID-19, protože ten počet těch falešných průkazů očkovacích je naprosto enormní. A samozřejmě lékárny se tomu brání z toho důvodu, že oni potřebují vykonávat svoji práci, prodávat léky a podobně, a ne řešit každý den s policií, kdo jim tam přijde, kdy s jakým, řekněme, falešným očkovacím průkazem. Takže tady se naskýtá otázka, kolik těch lidí je skutečně očkovaných a kolik je skutečně nenaočkovaných. Protože lidé se brání samozřejmě logicky i tímto způsobem, pokud je na ně vyvíjen nátlak a jsou vylučováni ze sociálního veřejného života. Takže to jen pro doplnění nebo taková zajímavost. Další zpráva je velice smutná a velice, řekněme, velice zarážející, protože se týká právě zprávy o pandemii Evropské unie, ve které se přiznává, že se masivně zvýší úmrtí kvůli rakovině. Já jsem tento krátký příspěvek měl také ve středu, já ho jenom rychle zopakuju, protože se vrátím posléze do minulého roku. Operace a lékařské ošetření budou muset být během pandemie odloženy. To znamená, že Evropská komise už ví, že pandemie bude dále pokračovat a politicky bude pokračovat samozřejmě
minimálně opět do jara, do konce března, spíše ale do konce dubna. Podle zprávy také Evropská komise a OECD předpokládají masivně narušený systém včasné detekce rakoviny. Podle nové zprávy Evropské unie hrozí v Evropské unii kvůli pandemii koronaviru masivní neúspěchy v boji proti rakovině. Evropská unie hovoří nebo uvádí jako důvod pandemie koronaviru. Já vidím ten důvod jinde, já ho vidím v naprosto šílených, fatálních a totálně destruktivních politických rozhodnutí. Podle odhadů zůstalo v Evropě až 1 000 000 případů rakoviny neodhaleno. 1 000 000 případů. A to kvůli poruchám zdravotního systému, opět souvisejícím s koronou. Podle společné zprávy Evropské komise a Organizace pro hospodářskou spolupráci a rozvoj OECD, kterou komise představila v pondělí. Léčba rakoviny je samozřejmě kritickou oblastí lékařské péče, kterou narušil podle tedy Evropské unie a OECD COVID-19. Přístup k diagnostice a léčbě rakoviny byl opožděn, zejména během vrcholu pandemie. Lze potom očekávat, že tato zpoždění budou mít negativní dopad na prognózu a pozor na přežití postižených pacientů. Jako aktuální zpráva doprovázející předchozí studie se zpráva o zdravotním stavu v Evropské unii zaměřuje především na koronavirovou krizi. Varuje, že počet obětí korony bude v EU pravděpodobně vyšší, než se dříve předpokládalo. Samozřejmě opět tady šíří apokalyptické scénáře. Podle zprávy totiž téměř 800 000 lidí v Evropské unii předčasně do konce října kvůli koronaviru zemřelo. Srovnání oficiálního počtu úmrtí na koronaviry a nadúmrtnosti v dlouhodobém průměru úmrtí však naznačuje, že úmrtí na koronavirus budou pravděpodobně podhodnocena. Nadúmrtnost v prvních dvou vlnách pandemie byla téměř dvakrát vyšší než oficiální číslo lidí zemřelých na koronu. No a potom podle německého deníku Funke Zeitungen poskytuje zpráva německému zdravotnickému systému poměrně dobrou zprávu o řešení koronaviru. Samozřejmě Německo musí být opět vychvalováno až do nebes. Německo rychle zareagovalo na pandemii COVID-19 a bylo relativně dobře připraveno, pokud jde o zdravotnickou infrastrukturu a zdroje, říká. Zpráva však také poznamenává, že koronavirová krize v Německu upozornila na problémy, kterým čelí spolkové systémy při koordinaci a zvládání pandemie. Nevím jak ty, Jirko, ale tato situace právě týkající se lidí nemocných rakovinou se opět opakuje. Já jen připomenu, že v minulém roce jen v Německu bylo zjištěno zhruba na 50 tisíc lidí, u kterých byly odložené různé operace a podobně. A taktéž se hovořilo o tom, že i tito lidé nebo mnoho z nich na to doplatí svým životem. Dnes tu máme 1 000 000 lidí, kteří na to, kde velká část z nich taktéž samozřejmě na to doplatí svým životem. Kde vidíš ty, kam vidíš tam jako toho hlavního viníka koronavirovou pandemii? No určitě ne. Je to v podstatě
U nás, že jo, v České republice je to naprosto stejný případ, jo. Prostě lidé, kteří potřebují prostě nějakou operaci, řekněme neodkladně, tak oni ji odloží, protože veškerý ty oddělení prostě uzavírají a vyčleňují je na korona případy, jo, ale je to spíš, podle mě je to pochybení zřizovatele nemocnice, takže kraje, anebo pokud to jsou teda soukromí nějaký nemocnice, tak jejich jako vlastníků. A v neposlední řadě i chyba lékařů, jo, protože tady prostě se podceňuje už u těch praktiků, jo, když člověk teda bude nakažený koronavirem, tak prostě, že praktici nevyšetří pacienta, jo, řeknou mu, vemte si paralén, do ordinace mi nelezte a běžte si lehnout, jo. Uvidíme, co bude, když náhodou nebudete moci nadechnout, no tak si zavolejte rychlou, jo. A takhle to prostě probíhá. Dneska se léčí po telefonu, To je místo toho, katastrofa, to je katastrofa. aby tohle fungovalo, jo. Do toho prostě tady máme ještě lékařskou komoru, který vládne ten blázen Já Kubek, jsem ho chtěl zmínit. To je to, no, povídej. jo. A v podstatě on legalizuje diskriminaci pacientů. Jo? On řekl, že jako to, že nechtějí doktoři ošetřit neočkovaný, tak jako nevidí úplně až jako takový problém. Jo? Já bych řekl, že to je sakra velký problém. Pokud člověka prostě neošetří nebo nevyšetří nebo prostě neudělají s ním nějaký úkon zdravotnický z důvodu toho, že není očkovaný, co to je za nesmysl? Teď prostě před, já nevím, 2, 3 lety by to v životě nikoho nenapadlo, že něco takového jako bude nebo bude se vůbec dít. A to je jakoby další kámen úrazu. Jo, prostě zanedbání péče, pak teda nějakým způsobem nedostatek kapacit, jo, protože jsou vyčleněný na něco jiného. A do toho ještě prostě tady zasáhne třetí věc, a to je prostě diskriminace neočkovaných. Jo. Takže ono to očkování je dobrovolný. Jo, stejně asi jako dobrovolný teda je ošetřování, operace a tak dále. Jo. Takže bude na uvážení doktora nebo někoho, nějaký autority, která prostě řekne, no ty doleva, ty doprava, ty doleva, ty doprava, ty můžeš žít a ty můžeš umřít a ty běž domů a ty tady zůstáň, jo, a ty už máš čtvrtou dávku, no tak to můžeš jít a předběhnout všechny, to jako to je vstupenka jako dopředu, nebo jo, takhle, jo, prostě úplně se to zbláznilo. Prostě celý svět se úplně pomát a naše republika a samozřejmě i teda Německo a tak dále, tak na tom nejsou jinak, jo. A myslím si, že tohle to ještě bude dál gradovat, protože prostě ten tlak na to povinné očkování prostě je, byl A a bude. bude. A jo, zase se vracíme k těm konspiracím, jo, že prostě opravdu ty konspirace mají životnost už, předtím to bylo v řádech měsíců, dneska už je to pomalu týden, jo. Ano. A je to čím dál tím horší. Nehledě na to, že teď teda nová zpráva dnešní vyšla teda na Bloombergu a tam zpovídali ministra zdravotnictví v Jižní Africe, jo. A ten vlastně říká, že s touhletou novou vlnou toho Omikronu, který tam mají, tak se hospitalizace snížila o 91%. Jo, to neznamená, že by ty lidé umírali o 91% rychleji nebo něco. Ne. Tady jde o to, že vlastně tahle ta další mutace tak prostě zase oslabila ten virus a už není potřeba tolik hospitalizovat. To znamená, že uvolní se volné kapacity pro další lidi, kteří potřebují opravdu nějaký operace, jo, rakoviny, já nevím, prostě jo, je toho spousta, co lidé potřebují a mají nějaký zdravotní komplikace. A myslím si, že tohle to bude úplně to samý. On třeba se bude rychleji šířit, to je sice možný, ale prostě nebude to úplně až tak dramatický, jako byly ty první
nějaký mutace verze jo, toho. Tady Jo, na to se tom. prostě vypustí z té jeskyně. No. Na tom je nejzrůdnější vlastně, na celý tyhle ty věci je nejzrůdnější to, že ji odnášejí lidé, kteří skutečně tu pomoc potřebují a kteří jsou skutečně v ohrožení života. Jo? Tady Přesně se, tak. A tady. Všichni si platí pojištění, že jo? Ano, Jo, stejně. ano. Ale rozumíš, lidé, kteří skutečně potřebují tu pomoc lékařskou, která jim zajistí to přežití, tak jsou tady odsouváni na druhou kolej kvůli lidem, u kterých se pouze předpokládá, že by mohli být v ohrožení. To je něco tak absurdního, že nic absurdnějšího už být nemůže. Ale pojďme teďkon pryč od negativních věcí, protože já mám teďkon pozitivní zprávy a mám pozitivní zprávy z Německa. Tady se totiž na, řekněme, soudnické nebo soudní úrovni dějou opravdu velký veletoče. Dolnosaský soud tento týden zrušil diskriminaci nenaočkovaných v maloobchodech. Spolková vláda německá tím dostala pořádnou facku. Německý ministr zdravotnictví Karl Lauterbach, mimochodem Karel Lauterbach se teď vyjádřil v médiích a i mainstreamová média si z toho dělají srandu, v tom smyslu, že zaprvé teda uvedl, že Německo má nedostatek vakcín proti koronaviru. A když se ho moderátorka zeptala, kde teda ty vakcíny chce vzít, tak on řekl, no my si je vezmeme klidně od těch východních sousedů, protože tam zájem o tu proočkovanost není tak vysoký. Takže to je nový německý ministr zdravotnictví Lauterbach, v podstatě takový německý, jak se jmenuje ten, já jsem zapomněl z toho, Pfleger. Jo, takový německý Pfleger. No, německý ministr zdravotnictví Lauterbach je ohromen, jo, obchodníci se ale radují. První německá spolková země Dolní Sasko totiž to ruší pravidlo 2G. Pravidlo 2G znamená přístup do maloobchodu pouze pro očkované anebo uzdravené. Nyní musí následovat další zemské vlády. Tak, po soudní výhře v Dolním Sasku požaduje obchod celostátní ukončení omezení pro neočkované lidi. Spolková vláda o tom ale ani neuvažuje. No a vládní politici Dolního Saska se nyní po tomto verdiktu soudním bojí nákupní turistiky nenaočkovaných. Po soudním zrušení pravidla 2G v maloobchodě, tedy pouze pro očkované nebo uzdravené v celém Dolním Sasku, se spor o omezení přístupu související s koronou v německých nákupních ulicích a obchodních centrech přiostřuje. Německý obchodní svaz HDE v pátek vyzval politiky, aby ponechali pravidlo 2G v maloobchodě. Spolková vláda, tak ta na druhé straně výslovně dodržela zákazy přístupu pro neočkované osoby ve velké části maloobchodu. No a spolkový minister zdravotnictví Karl Lauterbach uvedl, že nemá smysl z epidemiologického nebo zdravotního hlediska nyní taková pravidla rušit. To platí zejména kvůli blížící se vlně s novou variantou viru Omikron. Tak a Jirka nám vypadnul, takže já mu znovu zavolám, tak se omlouvám posluchačům, snad nám rychle naskočí. Tak nějak se nám nelze připojit, tak to zkusíme za chvíli.
Tak, Dolnosaský vyšší správní soud na základě žaloby řetězce obchodních domů Woolworth ve čtvrtek zrušil tedy toto 2G pravidlo v maloobchodě. Soud rozhodl, že opatření není nutné k dalšímu zadržování koronaviru a není slučitelné s obecným principem rovnosti. 2. prosince spolková vláda a zemské vlády rozhodly, že 2G by mělo platit celostátně a bez ohledu na výskyt v maloobchodě. Výjimky z pravidla 2G platí pro obchody s každodenní potřebou, jako jsou supermarkety a drogérie. Rozsudek správního soudce Dolního Saska má značné důsledky, protože o celostátní jednotné strategii boje s koronou v maloobchodě už nelze mluvit. V Dolnosaském Osnabrücku mohou neočkovaní lidé opět nakupovat ve všech obchodech, zatímco v 50 kilometrů vzdáleném Bielefeldu v severním Porýní Vestfálsku jsou pro ně stále uzavřeny obchodní domy a obchody s elektronikou. Dolnosaský premiér Stefan Weil proto již varoval, že by nyní mohlo do země přijet více nenaočkovaných lidí na nákupy. S rozhodnutím nejvyššího správního soudu Lüneburg má nyní Dolní Sasko v Německu zvláštní roli, což řekl politik SPD německé tiskové agentuře. Tak a Jirka už se nám zase opět připojuje, takže mu znovu voláme. Tak Jirko, slyšíme se? Jsi nám asi nějak vypad? No on nám vypad internet, no. Nedokážu si to vysvětlit, ale... No, ale jsme rádi, že seš tady. Já tady právě teďkon probírám tu zprávu, ten verdikt Dolnosaského správního soudu, který zrušil v maloobchodě to pravidlo 2G a samozřejmě politici, tedy na, řekněme, spolkové úrovni a zejména potom ministr zdravotnictví Lauterbach z toho šílej. Tak... Weil potom dále oznámil, Weil je dolnosaský premiér, že zemská vláda nyní o nových koronavirových opatřeních pro maloobchod ve velmi krátké době rozhodne, protože oni ty pravidla musí předělat. Mohu vyloučit, že věci budou pokračovat jako dříve, pouze bez pravidla 2G. Revidované koronavirové nařízení pro maloobchod v Dolním Sasku by mělo být schváleno v první polovině příštího týdne. Lze si představit pravidlo 3G, se kterým by lidé, kteří nebyli očkováni, potřebovali negativní test. Mezitím generální ředitel HDE Stefan Gent vyzval politiky, aby se od pravidla 2G naprosto odvrátili a v podstatě ho celé zrušili. Hygienické koncepty, vzdálenost a povinnost nosit roušky FFP2 jsou nejen v Dolním Sasku, ale bez ohledu na spolkovou zemi dostatečné, aby se zabránilo přenosu infekcím v maloobchodě, řekl potom německé tiskové agentuře. Vlády ostatních spolkových zemí proto nyní musí následovat, revidovat platné předpisy tak, aby bylo pravidlo 2G v maloobchodě zrušeno a spolupracovat na celonárodním řešení. Směr zde udává rozsudek v Dolním Sasku, řekl dále Gent. V otázce koronavirových omezení je však justice stále rozdělena. Ve Šlešvicku-Holštýnsku byla naléhavá žádost společnosti Woolworth proti pravidlu 2G teprve nedávno příslušným soudem zamítnuta. Státy Hesensko a Sasko již oznámili, že chtějí i nadále pravidlo 2G dodržovat. Tak, takže
Zde je to pozitivní zpráva, kdy tedy správní soud jedné ze spolkových zemí rozhodl o zrušení diskriminace nenaočkovaných lidí. A pozor, dnes přišla ještě jedna další zpráva, a ta je v podstatě čerstvá. Bádensko-Württemberský správní soud, tak ten zase dneska rozhodl o tom, že na vysokých školách musí být toto 2G pravidlo taktéž zrušeno. Je to tedy další z rozsudků správního soudu, tentokrát tedy z Bádenska, Württemberska. Takže uvidíme, jak se bude situace nadále vyvíjet, a samozřejmě já to dál sleduji a doufám, že těchto pozitivních zpráv bude přibývat. Tak, Jirko, máš k tomu něco? No, u nás v podstatě, jak je teď to nařízení o povinném očkování těch starších osob, ono teda ještě není takhle, ono je platný, ale není účinný. Účinný je, mám takový tušení, někdy od března, takže ještě jako relativně čas. Já věřím tomu, že taky bude napadnuto několika právníky, minimálně teda, a nějakým způsobem taky skončí. Ona totiž ani česká vláda, nebo takhle ty její právní experti, tak oni vlastně nesouhlasí s tím, jo, že by prostě mělo být očkování ukládáno ryze na základě příslušnosti osob k určitý věkový kategorii, jo, anebo prostě by mělo být nějak specifikovaný, protože se jedná o diskriminaci. Jo, to je naprosto jasný, všem nám to je jasný. Ale já mám takový pocit, že pokud se to začne rušit, tak oni řeknou, no tak abychom to teda, abychom nikoho nediskriminovali, no tak v tom případě nařídíme všem. Jo, chápeš, jo? Takže ono se třeba eventuálně se podaří zrušit na základě diskriminace některá ta nařízení. Ale oni v zápětí v podstatě vydají jiný a daleko horší a celoplošný. Jo. Takhle stejně to dělali vlastně s tím nařízením. Jo. Ano. Ono nějaký nařízení prostě vydali. Je to jedno nařízení, prováděcí právní předpis, je to podzákonná norma, mělo by se to řídit zákonem, který zmocní vládu k tomu, aby nařízení pak provedla. Jo, já teda nevím, jaký zákon tohleto nařízení provádělo, podle mě žádnej, to znamená, že to nebylo legální, to je první věc, takže ty nařízení nebyly zákonný. Jo, ale když teda jim to soud pak shodí, takovýhle to nařízení, tak oni v zápětí si vydají jakoby nový a zase se to znova táhne. Jo? Takže tady jde vidět, že v podstatě ani moc ta soudní prostě moc nedokáže prostě zamezit tomu, aby oni opakovaně prostě páchali tady nějaký nezákonný nařízení, a v podstatě s každým zrušením toho, tak si je akorát upraví, jo, modifikujou, jo, tak aby nebylo jakože stejný, jo, a z tohohle právě mám strach, no. Tak samozřejmě tohle je běžná praxe, zejména tady v Německu, když nějaký soud rozhodne tedy v neprospěch toho nařízení, tak vláda, ať už na zemský úrovni nebo na spolkový úrovni, ho předělá a zavede ho pozměněné znovu. Takže uvidíme, jak se bude ale vyvíjet tady z toho zrušení toho 2G pravidla, a necháme se překvapit. My máme, Jirko, 5 minut do konce první části vysílání a já bych rád teďkon začal druhé naše téma, a tím
je hyperinflace, protože německý deník Welt přinesl velice zajímavé srovnání hyperinflace z počátku 20. století s dneškem. A my to určitě nestihneme do konce této části, takže se k tomu vrátíme ještě i v druhé části. Ale před 100 lety se Německo propadlo do hyperinflace. Ceny dnes stále rostou a centrální banka tiskne peníze jako o život. Existují jasné rozdíly oproti roku 1921. Evropská centrální banka se ale dnes nakonec musí rozhodnout, zda je skutečně moudré zastavit inflaci, protože pak hrozí další krize. Tehdy Berliner Volkszeitung v prosinci 1921 uvedl: všechno tam bylo. Tedy s výhledem na obchodní domy a vánoční stůl, který se měl prostírat. Ale ty ceny. Kapr stál 15 marek za libru. Před první světovou válkou to bylo 1,20 marky. A za husu, která se tradičně podávala na Štědrý den, se muselo platit až 25 marek za libru. O 8 let dříve to bylo maximálně 1,5 marky. Před 100 lety inflace pevně sevřela Německo. Ceny neustále rostly a od konce války se množily. Přesto to byl jen začátek. V následujících 2 letech prudká inflace otřásla zemí a přivedla ji na pokraj kolapsu. Každodennímu životu nakonec vládly miliardy a biliony. I dnes ceny opět rychle rostou. V Německu byla naposledy sazba na 5,2%, v USA dokonce na 6,2%. Na tomto pozadí již někteří vidí něco podobného tomu, co právě hrozilo před 100 lety. A jsou tu skutečné paralely. Centrální banka dnes tiskne peníze. Stát se z velké části financuje na úvěr, peněžní zásoba roste stále rychleji. Probíhá to tedy přesně jako tehdy. Dá se ale současná situace skutečně srovnat s dobou před 100 lety? Ničení peněz během výmarského období začalo v srpnu 1914, bezprostředně po začátku války. Říšský sněm tehdy přijal takzvané měnové zákony. Ty ležely dlouho v šuplíku, připraveni na možnou válku. A tehdy byl ten čas. V podstatě zrušili navázání měny na zlato a umožnili financování války na úvěr. Němci však neměli nést břemena, která z toho vzešla. Berlínští politici si byli tehdy jisti, že z krátkého ozbrojeného konfliktu vyjdou jako vítězové. Podněcovatelé této války si zasloužili olovo v miliardách, řekl Karl Helferich, státní tajemník říšské pokladny, v projevu v Reichstagu. Pro něj nebyli podněcovateli v Berlíně vládnoucí političtí představitelé, ale jejich odpůrci. Můžete to táhnout přes desetiletí, my nikoliv, tehdy požadoval. No a poslanci mu tehdy odpověděli, že má velkou pravdu. Jak známo, věci se vyvíjely ale jinak. Nejenže válka trvala bídné 4 roky a stála životy milionů lidí. Vítězové udělali přesně to, co Helferich a jeho společníci plánovali pro druhou stranu. Uvalili na Německo miliardy, které sami utratili. Londýnský platební plán z března 1921 potom stanovil, že Německo by mělo během několika desetiletí zaplatit 132 miliard zlatých marek jako reparace. To odpovídalo zhruba 47 500 tunám zlata. Asi třicetinásobku toho,
co Francie zaplatila Německu v roce 1871 po prohrané válce. Tuto gigantickou sumu měla zaplatit země, která byla oslabena první světovou válkou. S Versailleskou smlouvou Německo ztratilo 13% své rozlohy a 10% populace, stejně jako 75% ložisek železné rudy, 68% zinku a 26% produkce černého uhlí. Stát se navíc musel postarat o 1,5 milionu válečných invalidů a 1,7 milionu přeživších, tedy více než 5% populace. Velkou daňovou reformou, která v zásadě vytvořila současný systém, se ministr financí Matthias Erzberger pokusil již v letech 1919 až 1920 připravit zemi na očekávané reparační platby. Měla by státu zajistit příjem, aby byl schopen uspokojit požadavky, ale nestačilo to. To nemohlo zaplnit obrovské rozpočtové díry, které se po válce otevřely. Reichsbank tehdy takto tiskla peníze, které stát neměl. Když Německo v lednu 1923 již nemohlo platit reparace a Francouzi a Belgičané obsadili Porúří, vyzval Berlín obyvatele Poríní a Porúří k pasivnímu odporu. V továrnách, úřadech by měli lidé tehdy vstoupit do generální stávky. Mzdy jim nyní měly nahrazovat i německé finanční úřady, jejichž kasa byla ale stejně prázdná. Nyní se list začal otáčet a ceny explodovat. Na podzim roku 1923 dosáhla míra inflace, a nyní pozor, 24 000% měsíčně. V prosinci 1923 byly ceny o neuvěřitelných 182 miliard procent vyšší než v prosinci 1922. Vánoční husa stála v té době víc než bilion marek. I tento stručný nástin událostí před 100 lety ukazuje, že tehdejší situaci lze jen stěží srovnávat s tou dnešní, tedy alespoň podle německého deníku Die Welt. Německo nyní není zatíženo ani prohranou válkou, ani se neobává, že Francie brzy obsadí důležitá průmyslová centra. Doba před 100 lety byla naprosto výjimečná situace s kumulací dramatických událostí. My máme teď po 8. hodině, takže si uděláme 15-minutovou přestávku a k této inflaci se vrátíme. Jirko, já tě potom poprosím samozřejmě i o tvůj komentář a pohled na věc. Takže vážení a milí posluchači, za 15 minut jsme s Jirkou zpátky a dále budeme pokračovat v tématu hyperinflace. Ještě jednou všem pěkný dobrý večer a příjemný poslech. Svobodné rádio je nyní dostupné také na Odysee. Zajímavé pořady bez cenzury a živé vysílání Svobodného rádia. To je Svobodné rádio na platformě Odysee. Zaregistrujte se na platformě Odysee a odebírejte náš kanál Spolek Svobodné rádio. Ještě dnes. Tak vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás opět vítám při poslechu pořadu Studia Berlín Svobodného rádia. Uvidíme, jestli se nám připojil i Jirka. Jirko, slyšíme se? Slyšíme, tak moc zdravím. Tak, výborně. Pro vás, pro naše milé posluchače, je připraven samozřejmě studiový telefon na čísle 605 760 791. Posílejte své SMS dotazy a poprosím vás, volejte nám do studia až po ukončení tohoto příspěvku o hyperinflaci, který během pár následujících minut dokončíme. Tak,
My jsme se bavili na, nebo my jsme skončili první vlastně část pořadu hyperinflací v Německu. Je to velice důležité, protože ta zasáhla právě i celou Evropu, měla na ní naprosto zásadní vliv a pokračujeme v tomto tématu dále. K hyperinflaci dochází pouze v takových extrémních situacích, jak zjistili ve studii ekonomové Steve H. Hanke a Nicholas Cruz. Prozkoumali 56 takových fází a došli k závěru. Hyperinflace je ekonomická nemoc, která se vyskytuje za extrémních podmínek. Válka, politické špatné řízení a přechod od příkazové ekonomiky k tržní ekonomice, abychom jí jmenovali alespoň některé. Konec citátu. O 100 let později je svět opět ve výjimečné situaci. Pandemie tlačí mnoho ekonomik na pokraj kolapsu a úroveň státního dluhu enormně vzrostla. Přímým důsledkem toho jsou také přetížené dodavatelské řetězce, které roztáčí cenovou spirálu. Situace však není srovnatelná s lety po první světové válce. Jirko, to je hlavně důležitý pro tebe. V současném spolkovém rozpočtu jsou výdaje, a nyní pozor, 548 miliard eur ve srovnání s příjmy pouze 307 miliard eur. Přibližně 44% je financováno na úvěr. V polovině roku 1923 to však bylo 97% a nebyla žádná vyhlídka, že se to změní. Dnes je nanejvýš spor o to, zda má být dluhová brzda znovu splněna v roce 2023 nebo v roce 2025. Ale rozdíly jdou daleko, nebo ještě dále. V Německu před 100 lety ekonomové, politici a průmyslníci následovali svou vlastní ekonomickou teorii. Ta říkala, že inflace nevzniká z toho, že Reichsbank tiskne peníze. Spíše podle této teorie byla inflace způsobena deficitem zahraničního obchodu, který v té době mělo Německo. To způsobilo ztrátu hodnoty, což následně vedlo k růstu cen hodnoty peněz. V reakci na to, jak se tehdy věřilo, musela centrální banka tisknout stále více peněz. V tomto světonázoru nebyly rotačky příčinou, ale důsledkem inflace. Rotačky to znamená ty stroje na tisk peněz, to je to obrazně řečeno. Už v roce 1921 jsem se snažil přimět německou vládu, aby pochopila, jak nezbytné by bylo vypnout tiskárnu a vytvořit stabilní měnu, napsal tehdy britský velvyslanec Vicomte de Abernon, který sám vystudoval ekonomii. Zarazila ho německá úzkoprsost, ale neprošlo mu to. Až vláda pod vedením Gustava Stresemana na podzim 1923 definitivně opustila kacířství, drasticky snížila vládní výdaje, zastavila tiskárnu a 15. listopadu 1923 zavedla novou měnu Rentenmark. Ihned poté inflace skončila. Dnešní ekonomové, politici a centrální bankéři se neřídí tak hrubými teoriemi jako německé rozhodovací orgány před 100 lety. Vědí, co způsobuje inflaci a jak je omezit. Odpovědní k tomu mají příležitost především prostředky drastického zvýšení sazeb. To by rychle zastavilo slangový tisk a udusilo inflaci, kdyby se vymkla kontrole. Americký Fed to udělal už na začátku 80. let, říká Caroline Schulz Palstringová, vedoucí analýzy kapitálového trhu v soukromé bance Metzler. V té době byla inflace v USA 14% a tehdejší šéf Fedu zvýšil úrokové sazby na krátkou dobu na 20%. Inflace pak klesla.
ale pozor, za cenu masivně přizpůsobené recese. Problém tentokrát by důsledky takového přístupu mohly být mnohem drastičtější, protože pak existuje riziko, že již není dána udržitelnost dluhu v některých zemích eurozóny, říká Schulze Palstringová. Tu dnes garantuje Evropská centrální banka skupováním dluhopisů. Pokud to ukončí a zvýší otěže úrokových sazeb, inflaci by možná porazila, ale hrozí nová dluhová krize a nakonec i rozpad eurozóny. Tomu by se pak dalo zabránit pouze pomocí nástrojů, jako je ochranný štít eura. Existuje tedy riziko, že centrální banky budou vědět, jak inflaci omezit, ale neudělají to, aby se vyhnuli nepříjemným následkům. Existuje však další vážný argument proti trvalému prudkému růstu cen. Protože se inflační spirála neotáčí sama od sebe, rozhodujícím impulzem jsou sekundární efekty, kdy mzdy dohánějí a míjejí. V Evropě tomu zatím nic nenasvědčuje, spíše v USA. Ale i když nedochází k hyperinflaci cen zboží a služeb, ceny aktiv se v posledních letech znásobily. Inflace se tu odehrává dlouhodobě a způsobila velké přerozdělování uvnitř společnosti. Profitují zejména majitelé nemovitých aktiv, to jest akcí, nemovitostí, továren a pozemků. Poražení jsou potom drobní střadatelé, kteří mají své peníze na spořících účtech nebo v životním pojištění. Stejně tak jako před 100 lety. Tak tím bych ukončil moje povídání. Jirko, mám na tebe dva dotazy, nebo spíše prosbu a dotaz. První je prosba. Jak by si zhodnotil tento článek, který vydal Die Welt, nebo spíše skutečnosti v něm uvedené? A druhá otázka zcela jednoduchá, přijde hyperinflace nebo nás mine? Tak v první otázce to je jakoby smíšený, jo? Něco jakoby je tam částečně pravda, ale částečně je tam prostě taková umělá konstrukce, která pak v reálu vlastně v těch ekonomikách nefunguje. A druhá otázka, jestli přijde hyperinflace, takhle, inflace přijde určitě, ta už tady je. A bude nějakým způsobem narůstat, jo? Otázka, jestli přeroste do hyperinflace, protože to je termín, který popisuje rychlý a nadměrný zvyšování cen v ekonomice, zatímco inflace je měřítko tempa rostoucích cen zboží a služeb, tak hyperinflace tak vlastně roste daleko rychleji a převyšuje třeba 50% ve zdražování měsíčně. Může se, jak jsi říkal, teda z toho článku objevit v době války, ale i v ekonomických turbulencích, kdy základní vlastně výroba ve spojení s centrální bankou začne prostě tisknout nadměrné množství peněz a tím se prostě vyvolává tato hyperinflace. V tom článku vlastně tohleto popřeli, ale není to úplně pravda. Hyperinflaci může taky způsobit prudký nárůst cen základního zboží, jako jsou potraviny a pohonné hmoty, protože se stávají vzácnými. Hyperinflace je obvykle vzácná, řekneme, ale může se vymknout kontrole. Zatímco normální inflace se měří měsíčním růstem cen, hyperinflace se měří denním nárůstem, který se může přiblížit někde okolo 5-10% za den. Hyperinflace nastává, když ona míra inflace překročí 50% po dobu jednoho měsíce. Takže představte si, že náklady na nákup potravin se pohybují, řekněme, od
5 000 korun. Za týden pak tyhle ty náklady přeskočí na 7 500 korun, pak na 11 250 korun a tak dále každý týden. Pokud mzdy nedrží krok s inflací v ekonomice, životní úroveň lidí samozřejmě klesá, protože si nemohou dovolit platit za své základní potřeby a životní náklady. Hyperinflace může mít pro ekonomiku řadu důsledků. Lidé mohou hromadit zboží, včetně zboží podléhajícího zkáze, jako jsou potraviny, kvůli rostoucím cenám, což zase může způsobit nedostatek těchto potravin. Když ceny nadměrně rostou, hotovost nebo úspory uložené v bankách ztrácejí na hodnotě nebo se stávají bezcennými, protože peníze mají mnohem menší kupní sílu než věci, což si měl v tom článku a to potvrzuju. Finanční situace spotřebitelů se zhoršuje a může vést lokálně u některých lidí až k bankrotu. Lidé nebudou ukládat své peníze do finančních institucí, logicky, protože by ztráceli, což ovšem ale vede banky a věřitele ke krachu. Daňové příjmy státu mohou také klesnout, protože spotřebitelé a podniky nebudou moci platit, takže stát nebude poskytovat základní služby. Ačkoliv hyperinflace může být vyvolávána řadou důvodů, tak nejčastější příčiny jsou nadměrná peněžní zásoba. Jo? Kdy hyperinflace se objeví v době vážných ekonomických turbulencí a depresí. Deprese je prodloužené období smršťující se ekonomiky, což znamená, že tempo růstu je záporné. Recese je obvykle období negativního růstu, ke kterému dochází po dobu delší než 2/4. Deprese na druhé straně může trvat roky, ale také způsobuje extrémně vysokou nezaměstnanost, firemní a osobní bankroty, nižší produktivitu, méně půjček a dostupných úvěrů. Reakcí na depresi je obvykle zvýšení peněžní zásoby centrální bankou. Peníze navíc pozbuzují banky, aby půjčovaly spotřebitelům a podnikům a aby vytvařily výdaje na investice. Nicméně toto pravidlo neplatí. Pokud však zvýšení peněžní zásoby není podporováno hospodářským růstem, měřeným hrubým domácím produktem, takzvaným HDP, může výsledek vést k hyperinflaci. To znamená, že pokud ty centrální banky tisknou veselé peníze prostě jo, na, jak se říká, rotačkách, že to prostě lítá z té rotačky, ale ten stát nevytváří prostě hrubý domácí produkt, tak to vyvolá tu hyperinflaci. Jo? Naopak teda stát, který má obrovský HDP, tak si může dovolit tisknout tyhle ty peníze a řekněme zabránit tý hyperinflaci. Ale my nemáme takový HDP a myslím si, že Evropa nemá zas až tak velký HDP, aby si mohla na rotačkách jo, tisknout prostě tuny nových peněz. Jo. Tak prostě vzhledem k tomu, nejde. že tu máme jižní jihoevropský krachující státy, který vlastně žijou už roky nebo přežívají ekonomicky už roky jenom díky právě těm rotačkám Evropské centrální banky, tak samozřejmě o tom HDP lze jen pochybovat. To je taky asi jediná výhoda totiž eura, jo? Protože euro má výhodu to, že kryje vlastně veškerý ty země, ve kterých se s ním platí. Jo? To je jedna, jakoby, řekněme, pozitivní věc, jo? Že pokud teda čím víc zemí platí eurem, tak je ochráněno právě před tou hyperinflací a nadměrným tisknutím peněz. Jo? Ale na druhou stranu je potřeba si taky říct pravdu tu, že pakliže začne krachovat jeden článek, druhý, třetí, čtvrtý, tak zkrachuje celá eurozóna. Takže je to obrovský riziko. Jo. Prostě to euro je trochu s nadsázkou, dá se říct, jakoby jistotou, ale na druhou stranu je to strašně moc rizikový podnik. Jo. Že jakmile
začnou krachovat jižní státy, jako už se stalo v minulosti. A pokud by je ostatní státy nezachránili a nepodrželi, tak by prostě mohla krachnout celá eurozona. Oni to moc dobře věděli. Stejně tak jako Německo, jo, který dotovalo řeky a podobně. Jo. Kupovali si vlastně nějaký jejich ostrovy a kde si co si, jo, prostě snažili se nějakým způsobem do nich ty peníze napumpovat, aby je zase jak rozfungovaly. Jo. Otázka je samozřejmě, co s tím udělá tato koronavirová pandemie, nebo nevím, jak to pojmenovat, ale prostě my nevíme, jo, nikdo neví, žádný ani ekonom nemůže vědět, co prostě tato pandemie udělá do budoucna s ekonomikou. Jo. No dobře, ale promiň, já ještě teda ti do toho vstoupím. My jsme teď v situaci, kdy se Evropská unie neuvěřitelně zadlužila, že jo? Evropská centrální banka, jak zaznělo v článku, tak skupuje dluhopisy, v podstatě, které jsou naprosto, řekněme, bezcenný. A tohleto je spirála, která je naprosto neudržitelná. No, oni tím, že vlastně ty dluhopisy ty země jakoby dělají, tak je z toho důvodu, aby prostě získali nějaký cash flow a mohli třeba investovat do něčeho, do vědy, výzkumu, čehokoliv. Jo. Akorát, že oni ty peníze proinvestujou a pokud nebude výsledek z toho výzkumu a inovací, pokud se nedostaví nějaký zázrak očekávaný, tak samozřejmě ty dluhopisy prostě jsou velký problém, protože se akorát tím zvýšil dluh. Jo. No, jasně. Jo, a takhle, pokud HDP, který je měřítkem produkce zboží a služeb, v ekonomice neroste, podniky zvyšují ceny, aby zvýšily zisky a zůstaly tak nad vodou. Tím pádem zase opět se vracíme k tomu HDP. Jo. Pokud není HDP, jo, a pokud je teda tím měřítkem a budou si ho chtít nějakým způsobem udržet, tak budou muset zdražovat, aby zvýšili tak zisky. Vzhledem k tomu, že spotřebitelé mají více peněz, platí vyšší ceny, což podporuje onu inflaci. Jak se ekonomika dále zhoršuje, společnosti účtují více, spotřebitelé platí více a centrální banka tiskne více, což vede k začarovanému kruhu oné hyperinflace. Jo? To znamená, že čím více zdražujou, tím více lidé platí a aby měli čím platit, tak centrální banky tisknou víc peněz. A to je prostě vstupenka, nebo ne vstupenka, to je letenka. Letenka raketou přímo do hyperinflace. Jo? No ale to je to, co se teď děje. No, to se děje, jo, a právě proto asi máme tenhle ten pořad, aby lidé taky jako viděli, protože je potřeba tohleto znát, jo, kdo bude znát tuto teorii a setká se pak s praxí, nebo vidí tu praxi ve společnosti, tak ví aspoň na co se má připravit, jo, jo. To je asi jakoby úplně nejdůležitější, jo. Pokud vláda, jo, není řádně řízená, občané mohou ztratit v ní důvěru a v důvěru ve svoji měnu. Jirko, já když se omlouvám, promiň, já se omlouvám, máme tady jasně hovor, můžu ho přijmout? Určitě, jo. Tak jasně. Jo. Tak dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme se, dobrý večer, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím z Pledu. Zdravím, Bohdane. Zdravím. Mám dvě otázky, jednu pro Jirku a jednu pro tebe, Zdeňku. Jirko, bych chtěl ještě první popřát pokojné Vánoce s rodinou, že máte hodně dětí, takže ať má zdraví hlavně. A jestli jak to vidí, jak odhaduje jako odborník inflaci, teďka se o tom bavili jako na příští rok v České republice. A Zdeňka by se chtěl zeptat, jestli jak se to bavili v první hodině o tom, o těch, že tam jako, že Francii teďka nemusí platit ty reparace, jako teďka Němci, ale jestli někde v tisku proběhlo, že by měli třeba Poláci po nich chtějí i ty válečné práce a nám taky dluží, že? Jestli to někde třeba s nějakým bulváru, ne bulváru, ale třeba s nějakým hlavním médium, třeba aspoň jenom třeba zmínka o tom, že by to mělo někdo z naší republiky nebo jako
chtěl jako těž po Německu ty válečné paláce zaplatit. To by se mělo jako, mělo by to tak být. To jsem chtěl a jinak za celý rok děkuju, tež pěkné pohody Vánoce klidné a hodně štěstí, zdraví a mám to perfektně, mám to vždycky ladí spolu, tak jsem spokojený a jsem vám další ve všem a budu poslouchat odpovědi. Tak mějte se krásně díky, a dobrou noc. Taky hezký Vánoce, hezký díky, hezký takhle. Večer. Tak, co se týče reparací, tak německý tisk ani slovo. Takže to je moje rychlá odpověď. Německý tisk na toto ani slovo. Tak oni můžou zase rozjet rotačky a ty peníze v podstatě bezcenný zase jakoby předistribuovat, jo, ale zase, jo, prostě je to bublina, která se prostě nafukuje a prostě až jednoho dne praskne, tak to bude velký průser. A není to prostě jenom doba války. Ne. Jo, prostě inflace je všude kolem nás, všechno se zdražuje, jo, ty důvody jsou různý, ať je to Green Deal, ať je to COVID, ať je to Great Reset, ať to jsou prostě ty novinky ekonomické, ať je to prostě ty změny, které vlastně se dějou v Evropě, tak to v podstatě může vést k té hyperinflaci. Jo. Zatím jsme teda v inflaci, ještě nejsou 50% skoky, tak jak hyperinflace je, ale inflace je nebezpečná taky. Protože pozvolna v podstatě jakoby všechno zdražuje. Jo. A co se týká otázky, jak jestli nás to mine, nemine, já si myslím, že nás to nemine. Jo, protože myslím si, že lidé ztrácí důvěru ve vládu. Což je ten jeden z těch kroků k hyperinflaci. Těch předpokladů. Jo, ztrácí taky asi možná nedůvěru v korunu. Jo, a pakliže by třeba ta naše česká vláda teda se snažila protlačit to euro, tak si myslím, že tím spíš jakoby by asi urychlila ten proces k té hyperinflaci, protože nevěřím tomu, že by lidé jakoby tomu až tak moc věřili. A samozřejmě ta důvěra se odráží v odlivu investic, kdy pak ty investice opouštějí ty země z důvodu právě těch ekonomických nepokojů nebo válek, jo, a když k takovým odlivům investic dojde, hodnota měny se znehodnocuje. Centrální banka často pak zavádí kapitálové kontroly, což jsou jednoduše řečeno zákazy přesunu peněz ze země. To znamená, že můžou prostě nastat nějaký limity, jo, že třeba se nesmí vybírat tolik peněz, nesmí se převádět do jiné země a tak dále. Jo, takže to si myslím, že bude problém. A ten problém teď momentálně, kde je, tak vlastně v sesterské zemi Německa, což je Turecko, kdy vlastně Turecku hrozí inflační smyčka, protože Erdogan se spírá ekonomickým zákonům a kuchtí ve své ekonomické laboratoři takzvaný Eintopf. Jo. V Turecku v podstatě, pokud by se mělo stát něco, tak bychom asi my kopírovali tu tureckou cestu. Jo. Protože turecký prezident nerozumí ani základům ekonomie. Jo. Trvá na snížení úrokových sazeb a věří, že nízké úrokové sazby způsobí, že inflace zmizí. Což je nesmysl. Mezitím se turecká lira propadla téměř o 50% vůči americkému dolaru a uvrhla ekonomiku do chaosu. O tom píšou Turecko, hodně německý média. Jo, ono totiž Turecko není v záviděhodné pozici. Zatímco jeho celkové dluhové zatížení je relativně nízké, je to 41% HDP, velká část tohoto dluhu je denominována v cizích měnách. Turecko dluží 450 miliard dolarů v cizích měnách, to znamená v amerických dolarech, v eurech a podobně. Proti této výši dluhu má jen 32 miliard dolarů v devizových rezervách. Takže oni v podstatě jakoby dluží 450 miliard, ale nemají ani 32.
Jo? To znamená, že pokud by někdo přišel a řekl zaplať, tak Turecko prostě nemá. Jo? A Turecko ví a svět o tom ví, že nemá, takže prostě to vyvolává právě tuto hyperinflaci. Jo? Když si to vezmeme v nominální vyjádření, tak turecká ekonomika meziročně vzrostla o 7,4%, ale míra inflace je v současné době 21%. To znamená, že v reálných hodnotách se její ekonomika zmenšila o 14%. Jo? A zase se vracíme k tomu HDP. Oni teda mají nějaký HDP, ale inflace převyšuje tohleto HDP, takže jim nějaký tisknutí peněz je úplně k ničemu. Jo, nedává to smysl, protože lidé nechtějí ty jejich turecký liry, ale kupují si zlato, jo, americký dolary a tak dále. Prostě dávají peníze do něčeho, čemu spíš věří. Jo. A co se týká vlastně tamních obyvatel, tak ty musí snižovat třeba spotřebu masa z denní na jednou týdně, jo, a tak dále. A zatímco Erdogan a jeho kumpáni pokračují v halucinacích, jo, jo, a říkají, že nebylo tam žádný napětí, žádný poplach, jo, řekli jsme prezidentovi to samé, co říkáme vám, není důvod k obavám. Turecko neprochází měnovou krizí. A není to vůbec pravda. Jo, prostě lžou. Jirko, země se rozpadá. Promiň, ale pokud tady máme Německo jako teda největšího ekonomického tahouna eurozóny a Německo se rozhodlo teda díky Green Dealu a díky těmhle těm nesmyslům k naprostý likvidaci svého hospodářství, nebo řekněme svého hospodářství, průmyslu zejména, potom teda automobilového průmyslu. Například Volkswagen se rozhodl, že celou výrobu převede do Číny. Tak mi řekni, jestli nás tahleta cesta nestáhne právě taky do té hyperinflace. No, protože to jako, má přece enormní vliv na HDP. Jo, je to dost možný, jestliže Německo je náš vlastně největší exportní partner, tak v podstatě by to takhle jakoby mohlo i dopadnout, jo? Protože když pak my nebudeme mít tam kam exportovat, Německo prostě nebude mít zájem. Import, ale pouze o export, no tak v tom případě nám vlastně zůstane nějaký zboží, který bude bezcenný. A nebo bude se snižovat jeho hodnota natolik, že se pak nebude vyplácet to vyrábět. Jo. Jo, když můžu teď kliku prodat za 1000 korun, jo, tak ji prodávám a všechno je OK. Jo. Ale jakmile já budu mít tady už milion klik a nikdo je po mně nebude chtít, tak samozřejmě nemají tu hodnotu, že jo? A já nemůžu tím lidem zaplatit. A logicky u nás jako u lidí je důležitý to, jestli skončíme na konci měsíce s přebytkem nebo se schodkem. Jo? Jestli budeme mít víc peněz anebo méně peněz. Závisí to do značné míry taky na tom, kolik vyděláváme versus proti tomu, kolik utrácíme. Pokud utratíme výrazně méně, než vyděláme, inflace není problém. Jo, to ne. A bez ohledu na to, kolik vyděláme, pokud utratíme téměř všechno, inflace nás tvrdě zasáhne. Jo, to znamená, je pravda taky to, že nechceme, aby inflace byla každý rok vyšší než naše zvýšení platu. Například inflace by se zvýšila o 10% a náš plat by byl pouze zvýšen o 2%. Protože časem by v podstatě naše výdaje postupně dohnaly a překročily i náš plat. Jo. A v tom je ten problém, protože já nevím teda, kde teda přidávají. Někde teď jsem četl nějakou zprávu, že v nějakém podniku přidávají teda 5%, jo, ale
je otázkou, jestli těch 5% je schopno pokrýt vlastně to zdražení, který je. Jo, ať to jsou energie, ať to jsou potraviny, cokoliv, co je vlastně navázaný na ropu, plyn a podobně. Jo. Mm-hmm. Jo. O to mě jde. Jo. To je jakoby asi jako nejdůležitější. Jo. Prostě, aby my jsme si udrželi nějakým způsobem ty příjmy a dokázali z těch příjmů v podstatě po odečtení nákladů něco si nechat, našetřit. Jo? Jo. Pak, když nic nenašetříme, tak inflace nás prostě rozdrtí úplně všechny. Uh-huh. Jo, jakože to je dost těžký, že jo, prostě. Dobře, to je čistě hypotetická otázka. My jsme se v minulém pořadu bavili o nový německý vládě, o jejich návratu k heidelbergskému programu SPD z roku 25, kde tedy vyhlásili boj kapitalistům a spojovali proletáře a podobně. Dneska v podstatě dělají to, nebo chtějí, nebo dělají to samé. Je socialismus, teď z té ekonomické stránky, myslím, nebo ta forma, kterou oni předkládají, kterou nabízejí, je to cesta k tomu zabránit hyperinflaci? V podstatě, když budou všichni stejně chudí a všichni budou mít stejně? No, čistě hypoteticky. Hypoteticky, pokud nikdo nebude mít nic, tak, tak asi jo, tak asi bude šťastnější. Jo. Mm-hmm. Ale na druhou stranu, pokud stát nebude mít dost bohatý lidi na to, aby utráceli a mohli daněma ten stát v podstatě živit, protože stát jako není nějaká bublina, že jo, stát jsme my a my ten stát jakoby si nějakým způsobem dotujeme, jo, dáváme mu peníze a on teda ze společné kasy prostě financuje tamhle zdravotnictví, tamhle veřejné osvětlení, jo, tamhle cokoliv jiného. A pokud my nebudeme vydělávat a nebudeme mít co odvádět tomu státu, tak stát přestane tyhle ty služby dělat. To znamená, že pakliže nebude kapitalismus, nebo takhle, nebudeme živit stát, no tak stát pak nebude mít peníze vůbec na zdravotnictví, na to veřejné osvětlení, na lavičky, na správu silnic, na úřady a tak dále, jo. Takže nemyslím si, že úplně socialismus by byla jako záchrana, protože socialismu platí to, že všechno je všech, že jo, všichni tak nějak mají všechno a stát zajišťuje všechno, jo. Mm-hmm. Ale někde ten stát ty peníze vzít musí, že jo. A to je právě jakoby kámen úrazu a na tomhle vždycky ztroskotal socialismus. Jo, tím, že byl prostě vyprázdněný, neměl už co těm lidem nabídnout, tak, aby oni do něj vlastně ty peníze dali. Jo. No, ale vzhledem k tomu, že teďkon je to samozřejmě, nemůžeme to srovnávat s tím socialismem, který jsme tady měli, protože tato forma socialismu, kterou oni si představují, je jiná. Není to tak, že oni si představují, že teda když já budu teďko mluvit opravdu velice jednoduše, aby tomu každý rozuměl, když tedy zlikvidují malí a střední podnikatele a v podstatě lidem nezbyde nic jiného, než dělat ty otroky, ty roboty, jenom těm korporacím, tak nepočítají ti politici zkorumpovaní s tím, že ty peníze si vytáhnou z těch korporací na těch daních? To jako se spolíhat můžou, ale samozřejmě, že to jsou nadnárodní společnosti a ty daní nikdy úplně jinde než v České republice. Jo? To je prostě tady jako stát náš selhává ve výběru daní. Jo? Prostě on vybírá od poslední švadleny tady daně, jo? Prostě účetnictví do každý koruny.
A pak jsou prostě tady obrovský nadnárodní společnosti, který si prostě ty peníze vytáhnou, pošlou si je někam jinam, do jiného státu, třeba na Kypr nebo někam. Jo? To třeba na tohle by mohl mít spíš přednášku náš bývalý premiér Babiš, ten to jako umí v těch offshore chodit. Jo. A ten je fundovanější než já, ale takhle to funguje. Oni prostě vezmou, čapnou ty peníze, které tady vydělají, a místo toho, aby je zdanili, tak je převedou jinam, tam je jakože zdaní a pak je mají čistý. Jo. A takhle to bohužel funguje. Ale takhle nemůže fungovat švadlena, takhle nemůže fungovat místní pekař, řezník a tak dále, protože by na něj skočil finanční úřad a zlikvidoval by ho, popřípadě by ho zavřeli, že jo. Dobře, no já se na to ptám z toho důvodu, protože pokud by tomu tak bylo... Typ lidí, který v tom umí. Tak, Jirko, zase ti to vypadává. Tak, halo. Jo. Tak, dobrý. Už se zase slyšíme. Protože samozřejmě tady není jiná možnost toho, jak by stát získal peníze. Já teďkon státem nemyslím Českou republiku, jenom spíše mluvím o Evropské unii, protože tam je to většinou centrálně řízený, ale mně totiž to, já jsem si vzpomněl na články, které vyšly taky před pár měsíci, které hovořily o tom, jak si v podstatě 7 let vytírala Čína v podstatě s Evropskou unií doslova a do písmene zadek, protože Evropská komise před několika lety podepsala tak nevýhodný smlouvy s Čínou týkající se v podstatě fungování firem v Evropě a v Číně, že nakonec 7 let evropské firmy, které v Číně chtěly podnikat, tak museli odevzdávat svoje patenty, museli podepsat, že budou pod dohledem těch čínských koncernů a podobně, kdežto Číňani si mohli v Evropě dělat úplně, co chtěli, a v podstatě tu nebyli kontrolováni vůbec. A tohle to je slabina, další velká slabina právě Bruselu a vůbec celého tohohle z toho aparátu, kdy v podstatě ty korporace jim diktujou, tak jak tu politiku mají dělat samozřejmě. Ale na druhou stranu se nedrží žádných pravidel a dopadá to potom tak, jako to dopadlo právě s tou čínskou dohodou. Tak jenom kvůli tomu jsem se právě na tohle ptal. No, tak že ona, ta naše Evropská komise má jako štěstí na ty smlouvy, že jo, když třeba by pověděli s tím Ruskem v případě toho plynu, jo, což nás vede vlastně k tomu zdražování a tak dále, takže jo, oni mají prostě, vždycky udělají úplně všechno naopak, než by jako měli. Tady mě strašně, ještě to je velice důležitá věc, překvapily český média mainstreamový, protože všude všechny píšou o tom, že Evropská komise chce zrušit vytápění plynem a že se nebude plynem moc topit a že to chtějí nahradit vodíkem a tak dále. Ano. Ale oni k tomu nedodali tu důležitou druhou věc. A to tu, že Evropská komise nechce už dále kupovat plyn v rámci dlouhodobých smluv. A protože dlouhodobé smlouvy zaručují cenu, kterou v podstatě platí potom ten konečný spotřebitel, kdežto tyhle ty burzovní ceny, to jsou ceny, které jsou naprosto nadhodnocené, proto je to tak dneska drahý, a oni chtějí, aby to tak bylo do budoucna. Jo, takže to je právě ten obrovský další podvod, kdy oni tímhletím podvodem šíleným dotlačí lidi k tomu, aby v podstatě dotovali tyhle ty burzovní podvody,
a v podstatě dotovali ty, kteří na tom takýmto kriminálním způsobem profitují. Tak, jestli chceš k tomu ještě něco dodat, protože to je velice důležitá a zajímavá zpráva. Já totiž jsem taky četl tuto zprávu, že to chtějí nahradit vodíkem a tak dále, plyn jo, a podobný. Ale myslím si, že to je úplně nesmysl, protože to prostě nejde. Jo, na to nejsou prostě takové kapacity a není vůbec na to uspůsobená výroba. Prostě, jo. Teď pár let dozadu, tak lidi si dělali prostě plynový kotelny v domech a na svoje samozřejmě náklady, jo, topí tam plynem a teď prostě někdo přijde a řekne, no, tak jste bez topení, protože plyn jako nemáme, jo. Jo, to prostě takhle fungovat nejde, jo, takhle nelze prostě ze dne na den, jo, tohle, to jsou fáze prostě na desetiletí, možná téměř století, jo, té přeměny, ale určitě ne prostě tak, jak si to představujou, že za jedno volební období prostě vymění plyn za vodík, jo. Je to je to prostě podvod na lidi, obrovský. Jirko, my máme poslední minutu do konce, takže nám nezbývá nic jiného, než se bohužel už tedy rozloučit s našimi posluchači, poděkovat jim za to, že s námi zůstali a my se příští týden opět samozřejmě uslyšíme, můžu říct, ve speciálních pořadech, které pro vás připravujeme. Takže Jirko, tobě ještě moc jednou děkuju za dnešní povídání, bylo to, řekněme, velice, velice vyčerpávající, spousta informací a děkuju ti a vážení a milí posluchači, vám také děkuju za pozornost a příjemný poslech při poslechu dalších pořadů Svobodného rádia. Tak, taky moc děkuju a přeju hezký večer.